zeptám, chápu, otázka, když zeptám, například kontrolně, jenom kontrolně zeptám, jestli tady náhodou někdo, kdo nemá Facebook. Jo, jestli tady někdo je. Tamhle vidím jedna, jo, dva, tři, čtyři, pět, šest. No tak, tak vy teďka nepostoupujte, pro vás to vůbec nebude, jo. Protože já jsem zjistil, že na tom Facebooku trávíme čím dál tím víc času, jo. A jsme na něm čím dál tím víc závislejší, jo. Tak taky trávím hodně času, jo. A teď už se to promítá do toho reálního života, jo. Že člověk na tom Facebooku závislý. Mně se třeba nedávno stala taková věc, jo. Že jsem byl v restauraci, jo. A teď ten vrchní po mně chtěl, aby jsem prostě potom zaplatil, jo. A já místo toho, abych mu dal peníze, tak jsem mu řekl, to se mi líbí. Jo. A teď jsem zjistil, že prostě ten svět na té virtuální síti se prostě jakhle promítá do toho reálného života, jo. Protože to bylo rozdělený, byl prostě svět, někde ta sociální síť, ten virtuální svět a reálný život, jo. A teď už je to prostě propojení dohromady a prolíná se to, jo. Tak já jsem si na základě toho jsem si vymyslel, jo. Vymyslel jsem si takový prostě čtyři profily průměrných uživatelů Facebooku, jo. A sestavil jsem si z toho, jak vypadá takový ukázkový den na Facebooku, jo. A je to vlastně i zároveň takový vlastně jako ukázkový den reálního života nás všech, jo. Tak si prostě představte, že je prostě pondělí ráno, jo. Vy jste se probudili a hnedka v posteli v těch 7 hodin, jo. 7 hodin jste hnedka zapli telefon nebo tablet, jo. A připojili jste se na Facebook, jo. A teďka co se děje? No, takže 7.30 ráno, pondělí 7.30 ráno, jako první píše uživatelka s nickem Muclinka 21. Jo, abychom si představili, o koho jde, tak v profilu má v kolonce zájmy. Cestování, papání a spánek. A má tam takovou profilovou fotku a tam vypadá nějak takhle. A Muclinka 21 píše po ránu status probuzení vedle miláčka. Miluju tyhle rána. A následuje série smajlíků, úsměv, srdíčko, opička, pusinka, pejsek, botička a autíčko. Jo, to si říkám, škoda, že ještě neexistuje smajlík pro vypatlanou hlavinečku. To takovej Robert Krpáč s profilovou fotkou piva, jo, ten má po ránu stručnější statusy. Ten píše jenom zasraný pondělí. Jo, naštěstí tuto drsnost vyvažuje Dagmar Horáčková v kolonce zaměstnání má mamča na plný úvazek ve společnosti mateřská dovolená. A Dagmar píše, dobré ráno mamči, sluníčkový den všem. No, tak tím vidíme, že ten den nakonec možná začne trošku hezky a tady potom v 8.30 nějaká Marcelka Macísek Novotná dává sdílet fotku palačinky, hamburgru, volského oka, 3 bagetek a bramborového salátu. U toho je status snídaně, závorka, smajlík, cítí se odhodlaně. Jo, takže tímhle tím se to ráno rozjelo, jo. Tímhle tím prostě začal ten novej den, jo, začal novej den a 9.30 potom, jo, dopoledne, už jsou lidi v práci, že jo, sedíte zase v práci, zase zapnete počítač, připojíte se na Facebook a 9.30 přichází další série statusů. Takže v 9.30 předně Muclinka 21 si změnila profilovou fotku. Jo, už nedělá tohle. Koupelně, ale v ložnici u zrcadla s takovou malou čivavou, která vypadá jako mrtvá. Robert Krpáč opět stručně a jasně informuje o svém životě statusem zasraná práce. A mamča Dagmar Horáčková dává sdílet článek pozor na Ečka, hlídejte, co jíte. Ze serveru www. Jsem celý den doma a nevím, co mám dělat, tak zkusekli sídlení diskuze na internetu.com. Jo? A to s těma Ečkama je teda jedno, evidentně je to jedno Marcelka Macísek Novotná, protože ta dává sdílet fotku jogurtu, čokolády a džusu. U toho je status svačinka, cítí se přejedeně. Jo, a tady v 9 hodin se přidává na Facebook, pozor, tady se přidává nový uživatel, Dennis Rocky Simpson, a ten se přidává statusem dneska ve škole nejvíc trapný a 18 majlíků. Jo? Takže tady takhle je to dopoledne, jo, a zatím je svět klidný, zatím to je normální den, nic zvláštního se neděje prostě. Jo. Ale pozor, tady v 11 hodin dopoledne, v 11 hodin přichází první velká aféra. První velká událost toho dne. Jako první si toho všimnul Robert Krpáč. Asi v té zasraný práce nemá co dělat. 11.00 Robert Krpáč dává sdílet článek
v banánech v Lidlu objeveno 100 kilo kokainu. 11.05, Marcelka Matýsek Novotná udělala vtip, jo, Marcelka udělala takový žertík, teďka se jí poved Marcelce, jak je jim zvykem, dala opět sdílet fotku jídla, tentokrát banány, a u toho je napsáno svačinka, cítí se rošťácky. Jo, a 11.07, mamča na plný úvazek, Dagmar Horáčková s tou informací naložila trošku bojovněji a Dagmar Horáčková píše, od teď nic nekupuju v Lidlu, nenechám otrávit svoje děti. A přidává petici pro zrušení Lidlu včera a článek očkování psů může zabíjet kočky. Mamči bacha, jo, nevím, jaký to napadlo v souvislosti s banány, ale je to tak. No a 11.09, Dennis Rocky Simpson píše, po škole jedem do Lidlu. No, jediný, kdo tuto aféru nezaznamenal, vůbec si toho nevšim, je Muclinka 21. Ta si jenom změnila profilovou fotku, tentokrát pod prcenca koši na prádlo. Potom přichází poledná čas oběda. Opět na Facebooku, to začíná vždycky standardně, 12.00, Muclinka 21 píše, někdo v centru obídek? 12.05, Dagmar Horáčková píše, mamči, vařila jsem podle nového receptu z Mimi Bazaru a následuje odkaz na jídlo, které se připravuje tak, že vezmete tvrdý chleba, smícháte ho s těstovinama, obalíte v těstíčku, osmažíte a podáváte s kečupem. Potom se stala taková zvláštní věc, tady to se nedokážu vysvětlit, jo, ale to hodně divný, ale Robert Krpát přes oběd mlčí. No, nic nepíše, ani zasranej oběd, nic. No a Marcelka Macísek Novotná samozřejmě dává sdíl fotku špaget k nedlíku vepřového lososa, status mňamka. Po obědě je chvíli klid, jo, až tady ve 2 hodiny, tady si všimněte, že s 3hodinovým zpožděním to došlo, jo. Takže až ve 14.00 to najednou došlo, ta zpráva a Muclinka 21 najednou píše, kokeš v banánech, to jako fakt? A rovnou si mění profilovou fotku, tentokrát pod prsence a v ruce drží banán. Potom tady 15 hodin, tady se stalo něco, co jsem dokážu vysvětlit, ale najednou z ničeho nic, Dennis Rocky Simpson píše, jsem homosexuál, nevím proč. A potom ve 4 hodiny se stala druhá zásadní událost toho dne, jo. Je druhá velká věc toho dne, tady se stala další velká věc. První si to všimla Dagmar Horáčková a píše, venku prší. 16.01, Marcelka Macísek Novotná, venku prší. 16.02, Muclinka 21, Deštíček. A 16.03, Robert Krpáč. Hlavně teď tady všichni pište, že venku prší. Jako byste to neviděli z okna. A dodává zasranej déšť. 16.04 se tady vysvětluje ta záhada s tím statusem, s tím homosexuálem. Nejednou tady Dennis Rocky Simpson se ozývá a píše, ne, fakt nejsem teplej. A děcka, nikdy se nepřihlašujte na Facebook na kámošově kompu. A následuje asi 1000 smajlíků a status venku prší. No a potom tady v 5 hodin, potom je 5 hodin už odpoledne, to už třeba spousta lidí jde pomalu z práce ze školy, a v 5 hodin odpoledne Muclinka 21 dává zde takovou fotografii, na který není sama tentokrát, jo. Dává zde takovou fotku, ale to trošku pokuš, jak ta fotka vypadá, jo. Je tam takhle Muclinka 21, vedle ní jsou takhle dvě její kamarádky, Tereska, Terísek, Avokádová, takhle kouká a třetí kamarádka Janička Bruslíková, taky takhle. Všechny takhle přikoukají do objektivu a v rukách drží takový malý papírový taštičky a takový malý kelímky s různýma logama. A u toho je popisek s kočičkama na kafíčku. A u toho jsou komentáře, Janička Janísek Brunslíková píše nejlepší kámošky ever, Kačenka Pusa Bártová lásky moje a Robert Krpáč krávy. Jinak se nic zvláštního nestalo, jenom Dagmar Horáčková dala sdílet článek mamči bacha, v dětských dupačkách z Tajvanu se našly radioaktivní látky. A Muclinka 21 si změnila profilovou fotku. No potom už je večer, v 7 hodin večer se stala 3. největší událost toho dne, jo. To tady musím říct, že to je fakt velká věc, jo. To je myslím úplně ta největší událost, co se kdy mohla stát, a je to vlastně i to, kvůli čemu vlastně na tom Facebooku jsme, jo. Tohle to je fakt velká věc, já to teda přečtu, je to fakt ale velký. Možná poprosím, takhle vy to stojíte, tak se třeba navzájem nějak podpírejte, nebo aby to s někým nešlehlo, jo. Vy jste opřený o plot, tamhle třeba stojíte, jo, tak chytněte se třeba, jo.
tamhle kluci, vy se trafíte za ruce, nespadnete, jako jo, opravdu, držte se, jo. Jo, tak můžu to přečíst, to je to fakt na vaši odpovědnost, je to fakt veliký, já to přečtu, jo. Co se stalo, jo? 19:00, Muclinka 21 už není ve vztahu. Jo. Nevíme, co se stalo, ale asi něco dramatického, protože u toho smajlík čerta, jo. Robert Krpát píše opět stručně a jasně, píše jenom po práci a deselejt, smajlíky piv, a Dagmar Horáčková ani takhle večer nepřestává v boji za lepší svět, dává sdílet petice proti olovu v dětských přesných dávkách a proti jehlám od narkomanů v piškotech. Mám či pozor. No a Marcelka Macísek Novotná, klasicky fotka osmi klobás večeře. Potom je 9 hodin večer, tady se svět opět dostává do normálu, jo. Opět je všechno v pořádku, protože 9 hodin večer, Muclinka 21 je opět ve vztahu. Nevíme, co se stalo, oddechli jsme si a rovnou dává status usínání s miláčkem u filmu Smajlík cítí se natěšeně. A Marcelka Macísek Novotná, to je zajímavý, tady 10 hodin večer, Marcelka Macísek Novotná poprvý za celý den nedává sdílet fotku žádného jídla vůbec, jo. Ale jenom tady udává svoji polohu, konkrétně check-in nemocnice na Homolce, bolení břicha, smutnej smajlík, cítí se při posraně. To asi ze všech těch jídel za celý den to snědla, tak to asi na ní teďka dolehlo. No a jo, a tady Dagmar Horáčková v 11 hodin večer velice ostražitě píše mamči bacha, že se jí zdá, že na zahradě viděla imigranta. Za chvíli teda píše ne, že to naštěstí to byl jenom pes. Takže píše, naštěstí to ještě nejsou, odechli jsme si. No a potom se ozývá už jenom Robert Krpáč, o půlnoci posty hlásí 10 piv a ve 2 hodiny ráno Robert Krpáč najednou ty čeho nic píše, jděte s těma hrama už do prdele. No a potom je úterní ráno, to úterní ráno probíhá zase stejně jako pondělí, zase to vypadá na hezký den, protože je úterní ráno 7:30, Muclinka 21, opět probuzení vedle miláčka, Robert Krpáč za straný úterý, Marcelka Macísek Novotná dává sdílet fotka suchého rohlíku a čaje, snídaně nemocnice a Dagmar Horáčková je v úterý všem přeje hezký a sluníčkový den.